Zdary, vítejte u prvního dílu nové série videí, která se jmenuje, možná trošku je to zavádějící, ale jmenuje se Dabka týdne. My jsme se na Discordu dohodli, že by bylo fajn, kdybychom jednou týdně udělali nějaký video, v kterém bychom představili nějakou dabku. A teď je jedno, jestli to je dabka úplně nová. Samozřejmě asi teď nebudeme tady točit videa o tom, že dabka týdne je Uniswap. Nicméně rádi bychom vybrali dabku, kterou třeba někdo z vás někde používá. Poenta toho celého je ta, že by bylo super, aby to byly dabky napříč různýma blockchainama. To znamená, pokud máte tip na dabku ze Solany, z Cardana, z Etherea, z Kosmosu, je to vlastně úplně jedno, klidně to můžete napsat do roomky na Discordu, která je k tomu pořadu připravená. No a každý týden vybereme jednu a oni natočíme video a poslání toho je tuhletu dabku ukázat někomu dalšímu. Dneska tady teda máme první díl, společně jsme na Discordu vybrali vlastně první odkaz, první apku, kterou tam někdo z vás napostoval, a to je Mean Finance. Co je Mean Finance? Mean Finance je celkem jako příjemně ovládající se, graficky hezká, nepřepíčená aplikace, která má v sobě schovaný dvě zásadní věci. Ta první je Swap, funguje jako agregátor a funguje jako agregátor asi, já nevím, na 15-20 sítích. Společně se na to za malou chvíli podíváme. Každopádně přes Mean Finance můžete swapovat na Crypto.com, na L1, Ethereový, na Binance Smart Chainu, na všech L2, na Avalanche a tak dál. Ten swap je tam velice rychlej, ve chvíli, kdy vy si vyberete, za co chcete swapnout, tak vám to vyjede klasicky odkazy na jednotlivý dexy, na kterých našlo, že to swapnout můžete. Vybere vám to samou tu nejlepší cenu, nejenom cenu za swap, ale samozřejmě i za gas a tak dál. Vy si vyberete z toho, co chcete a potvrdíte. To je jedna důležitá funkčnost Mean Finance. No a ta druhá je to, o čem tady mluvíme úplně od samého začátku, a to je DCA. Víte, že vám všichni furt dokola říkají: kupuj DCAčko, sice jsme někde dole, ale pořád DCAčko. No a Mean Finance vám umožní nakupovat různé tokeny DCAčkem na různých sítích. Můžete si kupovat Ether, můžete si kupovat wrapovaný Bitcoin, můžete naopak prodávat Bitcoin a brát si z něj stable, nebo třeba můžete Ether prodávat do Bitcoinu. Je to doopravdy jedno. Zatímco většina těch DCAčkových aplikací, s kterými už jsme se setkali v tomto kryptoprostoru, funguje prostě tak, že tam narvete stable a vyberete si ze 2 nebo ze 3 tokenů, který vlastně chcete za něj nakupovat. No a tady si můžete vybrat libovolné 2 tokeny a frekvenci toho, jak často se budou mezi sebou ty coiny směňovat. To znamená, že to můžete použít jak pro DCAčko dovnitř, tak ale vlastně i pro nějaký postupný odprodej. Pojďme si společně sednout k počítači a pojďme se podívat na to, jak Mean Finance vypadá. Tak jo, přátelé, už sedíme u počítače, jsme u stránek Mean Finance, mean.finance. Co tady můžeme vidět zajímavého? Vidíme, že ty stránky jsou rozdělené prakticky na 2 věci, na invest a na swap. V investování vidíme možnost nakupovat si DCAčkem, což je samozřejmě výhoda, pokud to budete používat na Arbitru nebo na Optimismu, protože samozřejmě ty transakční poplatky tam jsou minimální. Každopádně vidíte, že podporované sítě jsou Ethereum L1, Optimism, Polygon a Arbitrum One. Pak už si nastavíte, z čeho vlastně budete kupovat za co, to znamená, že Mean Finance je dobrý v tom, že kromě toho, že použijete pro DCAčkový vstup třeba do Etheru nebo do jakýkoliv jiného tokenu vlastně z těch stablů, tak se to dá využít samozřejmě i obráceně, to znamená, že můžete prodávat Ether nebo jakýkoliv jiný token a vlastně brát si z něj USDCčka nebo jakýkoliv jiný stable. Vidíte, že prostě to tady toho je poměrně mraky. Tak jo, jdeme se na to podívat. K tomu, abych tady mohl vyzkoušet, jak se nastavuje DCAčko na Mean Finance, si nejdřív budu muset vyzkoušet ten jejich swap, protože aktuálně jsem bezstablovej, takže tady půjdu do swapu,
vidíte, že jako co se týká swapů, tak nabízí těch sítí úplně bambilion, takže necháme Arbitrum, vezmu tady, já nevím, kousek Etheru, třeba půl Etheru, něco jako vyzkoušíme, prodám to za USDC, na Arbitru, výborně. Tak teď mi tady vypočítá nějakou cenu, vidíte, že to je agregátor, takže samozřejmě tady zkoumá, kde to bude nejlepší, tak vidíte, že tady je nějaká varianta, ani nevím odkud, jo, přes Kyberswap, OK, potvrdíme, podepíšeme, ty teda dá, vidíte, že opravdu ta rychlost těch finalizací na Arbitru je naprosto neskutečná. Takže teď, když se podívám na svůj Metamask na Arbitru, tak bych tady měl vidět, že mám nějaký USDCčka, 763 USDC. Výborně, vrátíme se zpátky na Invest a budu teda z USDC, budu kupovat Ether, jo, takže prodáváme USDC, dostáváme Ether, kolik chceme investovat, tak dáme maximum a teď je tady, jak to vykonávat, to znamená denně nebo týdně, takže můžete dát denně a kolik dní, tak tady můžeme nechat klidně 7. Tak, tady máme nějaký teda shrnutí, takže investuju $763, budu dostávat, tady vidíte nějaký yield a vzhledem tomu, že vlastně to mám na 7 dní, tak každý den se vlastně jako nakoupí za nějakých $109, aby to vyšlo. A tady si můžu zaškrtnout, jestli chci yield nebo ne. Co znamená yield? Už jsme se potom bavili. Prakticky ty USDCčka, který tam budou čekat, což samozřejmě u mě jako při prachách vložených na 7denní nákup asi jako ztrácí smysl. Nicméně, kdybyste měli jako nějaký dlouhý nákupy nebo s týdenní frekvencí, tak vlastně ono je vám schopný z toho uloženého USDCčka, který čeká na ty nákupy, tak vlastně ještě dělat nějaký yield. Tady vidíte platformu, na AV vám to prostě může dělat žádná celá 81 a můžete si dát ještě Ether, že vám vlastně bude i ten nakoupený Ether něco málo yieldovat. Já to tady teď vypnu, potvrdím USDCčka, tam teda dá, fakt je to jako rychlost. Tak a ve chvíli, kdy prošel approve, tak jenom vytvořit pozici, zase podepíšeme v Metamasku, hotovo, close. Tak a tady se podíváme do záložky vašich pozic, tak to tam vidíte. Totální hodnota $763, který tam máte, nakupujete na Arbitru, máte otevřenou jednu pozici, jedna pozice z USDC do Etheru, následujících 7 dní a tady to přesně vidíte, že vlastně denně utratíte $109. Ve chvíli vidíte, že za 9 hodin přijde první swap, můžete z toho potom vylézt a nebo to zrušit. OK, tak tohle byl Mean Finance, za mě jako super, asi bych tam pár věcí dodělal, změnil, pokud bych to měl hodnotit, nevím, na škále od 1 do 10, tak nějakou 8 bych tomu dal. Co mi chybí k tomu, aby tam byla 10? Chybí mi tomu jedna podstatná věc. Vy si tam můžete vybrat, kolik peněz chcete investovat, který vlastně zamknete do toho smart kontraktu. Přijde mi strašně fajn, že vlastně vám to umí z toho ještě nějakým způsobem dělat yieldy a ty yieldy dělá na ověřených platformách, jako je třeba AV. To je super. Super je, že to umí dělat yieldy i z těch nakoupených věcí, to je taky pecka, ale chybí mi tam to, že vy tam vlastně dáte tu cifru, dejme tomu v těch stablecoinech, jako jsme dávali my, a pak si vyberete počet dní, který chcete kupovat a on vám to vlastně vydělí, abyste na těch 7 dnech už jako byli na nule, abyste měli nakoupeno úplně za všechno. Ještě by se mi možná líbila možnost, že bych tam třeba chtěl dát, že kupuju za $100 každý den, za $100 každý týden, je to celkem jedno, aby tam nebyla jenom ta možnost toho, že vy tam narvete ty dny a ono vám to nějak podělí, ale abyste si sami mohli dát tu částku, za kterou chcete kupovat, tak třeba to bude další krok, který Mean Finance zaimplementuje do svého prostředí. Jinak, jak říkám, za mě jako super aplikace DCAčkový nákupy na
L2 sítích, kde jsou vlastně nízké transakční poplatky, mi dávají velký smysl. Pokud bych tomu ještě měl dát něco osobního, tak asi bych neudělal to, že jestli když chcete nakupovat za $10,000 Ether v průběhu, já nevím, následujícího měsíce, 3, 5, 6, je to úplně jedno, asi bych tam nerval těch 10 000, aby nebylo prostě jako hodně peněz zavřených v tom smart kontraktu. Asi bych volil variantu, jako jsem třeba udělal já, narvat tam $500-600, něco, o co jste ochotný přijít, kdyby se nedej bože něco jako nepovedlo, dát si tam nějakou tu frekvenci, která se vám líbí a vlastně ve chvíli, kdy vám tam budou ty peníze docházet, tak si tam poslat další, jinak bych je do té doby držel prostě na arbitru, na svý peněžence nebo na optimismu, kde chcete, každopádně bych je měl na svém MetaMasku, protože je potřeba si uvědomit, že na tu těch druhých vrstvách to dodatečné dosypání toho kapitálu, až se budete blížit na nulu a ta vaše pozice v Mean Finance to umožňuje, abyste tam dopumpovali další prachy, tak vás to prostě bude stát, já nevím, cent, 2, něco takového, takže pořád se vám vyplatí v porovnání s tím rizikem tam radši jednou za týden poslat další stable, než abyste tam narvali mraky stable a museli jste věřit tomu smart kontraktu, že drží nějaký velký množství vašich peněz. OK, tak to je z prvního dílu tady těch dapek všechno. Uvidíme se opět za týden, možná dřív, uvidíme, jak moc se nám urodí. Pokud máte kdokoliv, jakýkoliv tip na jakoukoliv apku, tak na našem Discordu je místnost dapka týdne a tam můžete hodit odkaz, ať si o tom uděláme hlasování a natočí se o tom další video. Do té doby se mějte fajn, mějte se moc hezky a buďte na sebe hodný. Čau.